Tam je hrozné horko, ale já bych tam vůbec nešel, jako nebyť toho, že mi už dva lidi napsali, což si říkám, tak když už kvůli tomu jako vyloženě pošlou e-mail a i nějaké příspěvky na YouTube byly, proč jsem ten květináč toho kosmonauta, respektive ten měsíc, tiskl z asi, jestli by to nestačilo z PETu nebo z PLA. Z PETu možná, možná, konec konců ten žlutý z PETu je, jenomže ten je žlutý, jo, ale PLA v žádném případě. Navíc ASA je určená pro venkovní použití, odolnost proti UV záření a tak dále. A proč ne z PLA, pojďme se na to podívat. A to už je sluníčko poměrně nízko, jo, už je, kolik máme, hele. To je tady super ve Staré Boleslavi. Když chci vědět, kolik je hodin, tak se jdu podívat na kostel jak za mlada. Tak hele. 64, nevím, jestli to vidíte. Zaostří se, vyňo. No už teď to stíním. 60. Kosmonaut je bílý, ten má jenom 50 necelých. Kdyby to ostřilo, tak byste to viděli. Jo, tohle je těžké na natáčení. Jo, 60 přes 60. A to už je sluníčko poměrně nízko. Tady to petko. Ne, to nezaostří. Já taky na tom display prd vidím, víte? 46, teď to vidím, jo? Takže i to žluté petko má 46. A tady chudák had má taky 46. No, bylo by se to natáčet na tom sluníčku. Ale 50. Očičko. Očičko má 59, protože je černé. Hlína pro zajímavost 38. 46. Hm. 54. Takže proto. A to je vše, přátelé. To je všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Čau.